Takže když musíme vědět, že tou ideou je pevnou. Ta idea rozhodně říká, že dnešní Rusko by se mělo stát součástí Evropské unie. Už proto, že nesplňuje takzvaná kulturistická kritéria, o kterých jistě víte. Výrok, který jsem několikrát opakoval, zněl, že za 20 let, ne to, ale za 20 let, by se Rusko mohlo stát součástí Evropské unie. A tento výrok vycházel z určité prognózy vývoje Ruska. Chcete-li, říkejme, demokratizace, chcete-li, říkejme, to jinak, nazvěme to pracovně konvergencí západoevropského modelu. Že ta konvergence bude dlouhodobá, o tom asi nikdo z nás nepochybuje. Nezapomeňte, že Rusko zažilo demokracii pouze 7 měsíců ve své historii, a sice od března do října 1917. To byla vláda Krymského. Předtím měla samoděrželí, pak měla bolševismus, stalinismus, hruščovismus, režňovismus a tak dále, a tak dále. Jinými slovy, Rusko je podle mého názoru na přechodu mezi autokracií a demokracií. To se mimochodem dynamika vývoje v celé řadě zemí, vzpomeňte si na Římské císařství a podobně. Na druhé straně jsou dva důvody, proč se domnívám, že za těch 20 let ještě jednou za 20 let. Za prvé, Rusko je zemí, která nesplnila přijít do kulturního evropského kruhu. Vám snad nemusím jmenovat jména, jako jsou Čajkovský, Solženicin, Dostojevský, Turgenev, Čechov, Rěpin a tak dále. Dekoro měla sice koncept Evropy pod Atlantiku obora, ale z toho kulturního hlediska Rusko samozřejmě do Evropy už dávno patří. To Evropy je kulturní fenomén. A pak nelze zapomenout ani na ekonomickou stranu věci. Evropská unie kupuje surovinové, respektive energetické zdroje a malý být jejich ekonomika komplexní a nemá-li pak vystavená rovným šokům, jak byl například rovný šok v roce 1973 kdy arabské země kvůli tehdejší válce s Izraelem vyhlásili bojkot, embargo a následné skokové zvýšení celé Evropy. No tak pak je samozřejmě i pro Evropskou unii důležité, aby se ruská ekonomika stavěla se zrušenou ekonomikou úplně dnešní, a to je ten proces na 20 let, zapojila, tak jako už dnes se začíná svobodná zapojovat krajina. V Ukrajině máte na rozdíl třeba od Běloruska zárodky politické demokracie, máte tam několik soupeřících politických stran. Jinými slovy, jsou-li tam relativně svobodné volby, bereme to jako začátek přechodu od autokratického do demokratického systému, přechodu, který nesporně bude dlouhodobý. A uvědomte si, že k tomuto přechodu Rusko opravdu potřebuje svým způsobem silné politiky. Já jsem teď četl jeden krásný esej, který říká, Zeman nás vede do Francie, ne do Ruska, do Francie. A víte proč? Protože Zeman se snaží zavést holistický prezidentský systém. Není to sice pravda, ale uvědomte si, že v roce 58 po prohrané alžírské válce před svobodami regionu i ta Francie potřebovala nějakou výraznou osobnost, která přijímá krizi a potom to dejde. On odešel po jednom jediném prohraném referendu, jestli si na to vzpomenete. Čili jestliže Francie měla dekorát ve válečných dobách,
Tak to bereme jako nutnou daň, která je samozřejmě přechodná, která jednou skončí, a skončí právě v okamžiku plné demokracie, a já bych to jako cynicky dodal, nástupu jako slabších, ale za to parlamentem lépe kontrolovat.